Klub Ponorka. To je v Rudém moři. Jako Vltava a to... Nám řekli doprava, jo, doleva. Tak to mě jebe v tý Markovici. Nám řekli doleva. Ale tam jsou nějaký mladý kluci. No, ale... A my se tam tamhle těch mladých, oni asi budou vidět, ne? Tam jsou mladý, zdravý. A nemohlo by to být tamhle ta píčovina? Dobro, jo, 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 děkuji. Já ho natočím, kde je ten Vietnamec? To chci, ty vole, ten se mi líbí. To chci, ten se mi líbí, tak chci. Ty vole, budem si Vietnamci. To je prosím tě, klub Ponorka. Ale kde? Já vím, co dělá Kašta. To se zvolili, jedeme dalekou cestou. Jdete zpátky. A? Pej to sem. No. Doleva, ne, to tam už to vidíš, tak to je kino a nebude to jako. Jo, to... A tady to nejde.